A já už mám 14%, jo. Zajímavý. Make contact with Americ. Good dog. Čau. Akorát tady uděláme jednu věc. A to, že body support. D-horse. Please select a drop point. Dispatch requested. Buddy departing area of operations. Jen kdy mám dojist. Nás. To je dobře. A my si jdem pro Americha. Buddy has arrived. You made it to Surat power plant. Emmerich should be beyond the gate at the northern edge of the facility. We have no idea what he's doing back there. But let's go find out. Hudba vlastně. Analysis complete. Tohle ten je dobrý, ten by se hodil teoreticky. Marker placed. To je péčkovej doktor. Analysis complete. Ten taky. Marker placed. Analysis complete. Tady vím, že je nějaký voják, ty vole. Analysis complete. Ty vole, on teď musí jít za všema těma pičosovinama. Get lost. Tamhle voják. Analysis complete. Ty vole, tady to mě tak sere. On tam ten kuň stojí na tom, oni potřebují přijet. Blbečci. Jako tyhle to světlo je úplně parádní. Do píči, on je tady hned, ty vole voják. Ty kreténa. Jak jsem byl tady pod tím, ne, tak když jsi pod tou žárovkou, tak prostě vole tam všude ostatní je vidíš prostě pohodně hůř, to je dobrý. Se mi líbí. To je, Ježíš, ty vole, seru vám na nějaký ten. Včera jsem večer po streamu, tak jsem ještě chvilku koukal na ty, jak mají ten 500 hodin maraton, ne, jako Metal Gearu. Tam byl ten jeden, ty vole. A oni prostě jsou úplně idioti. Oni jsou dva, ne? A to jsou úplný kreténi. Ty to prostě speedrunujou jako prase. Analysis complete. A pak je tam ten jeden, ten co streamuje většinu času. Že vždycky, no to je jedno, to ještě třeba dovysvětlím. A vlastně on to, jak se tomu říká?
ten jeden, ten včera, tak ten se prostě úplně nasral, ty vole, a rozstřískal ovladač a vypnul stream, ne, prostě aniž by něco řekl. A ten druhej zase ten na to taky furt nedá, ale oni to úplně speedrunujou, ne, tu hru. To je komedie, ty vole, prostě úplně běhají, víš co, nevím, taky úplně divný. A ten druhej, ty vole, ten je skoro na začátku, ten ještě míň jak já. Jako v misích, ale ty vole, ten si to aspoň užívá. Cčko, jo. Ty vole, já jsem debil, já jsem s ním cuknul moc. Jedna, dva, tři, tak. Teď bych potřeboval supply drop, ammo. Please select a drop point. Supplies requested. Ty vole, doufám, že to ty idioti neuvidějí. A tak je večer. Bych chtěl lepší tlumiče, vole. Ty vole, děláš si... Jo, dobrý. Do píči, ty vole, kdo někde vidí? Koho potřebuju? Tady toho. Já vezmu odsaď, seru na to. Tady to je ten Bčkový, že jo? Jo. Dokonce má dvě Bčka. Analysis complete. He's coming too. Roger that. Počítám, že tady v tom, v té misi, ona je tu sice postranní mise, ale to bylo jistou quiet, tak bude zase nějaký video. Páče to Huey. Počítám, že Huey bude mít video. Hands up. Podrží, Mr. Guy. Speak. Where are your friends? The map has been updated. But... Do piči! Ten kokot, ty vole, on měl vest. No hele, Bčko, to potřebujeme. Ty vole! Proč nám tlumič to píči, co to je? Piči, proč mi to nedodalo tlumič, co to zase je? Do kundy, vole!
Hej, tak tady to nechápu, kurva. Proč mi to do piči nedalo ten tlumič, hej? Teď mi to dá tlumič, no tak bomba, vole. No to je jedno, oni stejně nic nevidí. Ještě na to. To v pohodě zatím. Na tý základně nikdo nebude, ne? Nitrogen. Jo. To chci taky. Subject on board. Leave the rest to us. Outpost captured. I don't know, sure. Cože?
Tak já toho vím, já jsem byl na balkóně. A já vím, asi někdo to někoho naboural, mě to celkem jedno. No. Jo. Tak to má dobrý. Že jediný vchod je tamhle, jo. Dopředu. Ne! Když mě to nezajímá, že jo? A to tam přece nemůžu, ale... Já mám vlastně už toto, ty vole. To je dobrý. Please select a drop point. Supplies requested. Jsem zvědět, co tady bude, ty vole. Až se dostaneme k Guimu. Do píči! K čemu ono to spadne předně, ty vole? Bude jim to vadit nebo něco takového? Co mají za staty? Dčko, Cčko, Cčko, Ačko, cože? Jsi v pořádku? Da, silom. Supplies requested. Supply drop complete. Subject on board. Leave the rest to us. Že bude nějaký námrt video. Vypadá to, že jo, a prší. Extraction arrived at mother base. O, to začíná ta mise, jo. Do píči, tak to jo.
O můj bože, Metal Gear, ty vole. A Skull Face. It's not operational yet. The remote piloting and AI control haven't reached the application stage. Who said anything about an AI? That was Coldman's mistake 10 years ago. Be that as it may, we'll need to modify postural control to accommodate a human pilot. Von tyr nohy, ty vole. I share your urgency, but we need more time to finish it. Right. Planning on leaving us, Doctor? Huh? What? They're taking your legs back! On se pochcál. So you just kill me? Už víme, po kom to otakon má, vole. Sahelanthropus is mine now. Doufám, že jsem všechno nepřeskočil nějak, ty vole. A teď nehraju poslední misi. Listen, I may dwell in the dark, but I refuse to be judged by your standards. Ne, jasně. Zrádce, ty vole, zasraný. Take him to the base. Yes, sir. Transporting Emmerich to the base camp and returning to base. We're shutting down. All units, strike camp and clear out. We still have use for him. Ne, asi. Jo, no, ananasy. Je fakt frajer ten Skullface, když ty vole mrzáka, který nemůže ani chodit pořádně, schodí ze schodu. Fakt badass, ty vole. Má dobrý ten, má dobrý hlas, to je fakt. Sahelanthropus is mine, tak jsme viděli konečně v celý svý kráse skoro Metal Gear. Ještě ne v celý, ještě nestál. Zdravím, Rado Pre. Ne asi. Ty vole, já jsem, hele, já mám, vole, dodělanou naposled 9. misi. Ještě jsem neudělal 10. A už dělám, vole, 11. a 12. Ty vole! Kokote! Tohle, ty mě tak sereš, vole, proč se tam tak smrtáš, ty vole? Furt mezi tím budeš chodit, ty vole. Ještě někdo je tady? Tohle tam jsou nějaký ty dokumenty. Já dělám celý den sidopsy. Tak já jsem dělal taky, že jo, ale tak jako některý jsou dobrý. Gunship.
Ty vole! Takový kousíček jenom. To se nemohlo prolítnout texturou do píči. Lepší než fotit, ty vole. Intel obtained. Analyzing the intel file you picked up. We've got a fix on the target. I've updated your map info. Check it on your iDroid. Ty vole, já musím až sem, jo. Emmerich is somewhere in that facility. Where could the entrance be? Tady je hodně vojáků docela. Analysis complete. No to je C-čko. Zdravím, sedli. Jo, já vím, mě to přišlo teď upozornění. Ty vole, tady byl Jeep, kurva. Analysis complete. Marker clouds approaching. Analysis complete. He's coming too. Roger that. Analysis complete. Ne asi. Tak všichni hrajou první Awakening, že jo, vole. Doufám, že jí zase nějaký čuráci, vole, reportujou, že hraje nějakou jinou hru, vole. Tohle zmrda bych chtěl, vole. Complete. Teda teď jsem chytil docela hodně těch C-čkových a B-čkových doktorů, ty vole. Yeah!
extract him. Subject on board. Leave the rest to us. Analysis complete. Ty vole, co jsem... Ty kokot, vole. On jak to prostě vzal sem, ne? Extraction. You see that, boss? Mother base. That giant weapon system that disappeared into the cave? Říkala, že tu sestru na začátku hraje fakt, jo, sranda. But to think that doctor has been working on it. And the man with the skull for a face. It's been on my mind since you encountered the skulls during the honeybee mission. It's really him. Boss, he's the commander of Cypher Strike Force XOF. Probably the mastermind of the attack 9 years ago. I thought he and Zero parted ways. I'll look into it. You just focus on the mission. Marker placed. Marker placed. No, to přiletí sem. Detected. The map has been updated. Analysis complete. Ty vole, to je béčko v Intelu a v tom. Marker placed. Analysis complete. Marker placed. Já budu mít za chvíli úplně všechny s C-čkem, vole, na základně. Analysis complete. Ačko, doktor, námrd. Analysis complete. C-čko nepotřebujeme. Analysis complete. Cčko taky ne, vole. Pak budu muset udělat tu 10. misi, vole. A ti tam nemám do konce hry, vole. Guard post captured.
supplies requested. Easy. Já budu mít na základně samý rusáky, ty vole. Analysis, the map marker placed. Analysis complete. Analysis complete. Detected. The map has been updated. Kam oni půjdou, ty vole? Oh! Easy. Začíná se rozednívat. Requested. Analysis complete. Ačkový doktor. Nice. Supply drop complete. Tak už mám parát. Subject on board. Leave the rest to us. Sun will rise momentarily. Takže to není safe, ty vole, teď by se mi hodil. Analysis complete. Blbec. Analysis complete. Nic moc. Analysis complete. Samý blbci. Analysis complete. Dobrý, takže na tyhle serem.
Ta helikoptera odletěla. Extraction arrived at mother base. Analysis complete. Enemy presence detected. The map has been updated. Teď nevím, který je ten dobrý, ty vole. Z těch dvou. Analysis complete. Jednoduchý, vezmeme oba. Cože, co ti na YouTube psal u videa nějaký borec, že je zakázané uploadovat videa z Magisa na YouTube? To já vůbec nevím, že mi někdo něco psal. Já jsem se k tomu vůbec nedostal, ale já jsem dneska vstal, vole, nažral jsem se a šel jsem hrát. A navíc je to úplná píčovina. Jestli to tam někdo psal, protože už máš povídání, že jo? Subject on board. Leave the rest to us. A co, při nejhorším ten YouTube zrušej. Mně je to celkem uprdele. YouTube jako absolutně neřeší. Jsem se ptal borce a je to blbost, no, jako to se nemusíš ptát žádnýho, vole, člověka. Prostě do vydání hry, pokud z toho něco hodíš na YouTube, tak samozřejmě víš co, můžeš dostat bána tady to. Ale pokud už je po vydání hry, jo, samozřejmě, bylo by blbý, kdyby vlastně to vyšlo, ta hra, a ty bys tam hned hodil konec. Tož by bylo extrémně divný, jo, že je píčovina, abys tu hru prostě dohrál za třeba 2 hodiny od data vydání. Víš, a přišel prostě na konec a tedy. To třeba chápu, to můžeš dostat ban, ale pokud tam dáváš prostě začátek hry, tak je to absolutní blbost. Navíc po nějakých 15-18 hodinách od vydání a dám tam první 3 hodiny hry nebo 2 hodiny. Prostě hovadina. Zbytečný absolutně řešit tady to. Dělám to takhle skoro u každý hry, jako u Batmana a já nevím, ty vole, Zaklínače a Asasinu, a zatím jsem ban nedostal. A i kdyby jo, tak mi je to uprdele úplně, ale ten jakože fakt jako jen vystřižený z toho streamu, nic víc. To minule mi tam, ty vole, teď nevím, k čemu to bylo. K Batmanovi. Vem si, že já třeba takhle, když zapnu tu hru, tak hraju 12 hodin, ne, v kuse. A tam mi ten nějaký kluk, ty vole, nauč se dělat tu píči! Vždyť jsi tam nebyl, ty buzerante! To je kokot! Hej, fakt že jo! Zmrt ruskej, ty vole! O, oh, námrt, ty vole, úplně jsi mi zničil rank, ty buzíčku, ty vole. Třeba jsem i teoreticky mohl mít esko, ty vole. Sniper, jo? Snipni tohle, mrtko. Do píči! Ty vole, tak tohle mě se fakt sere, jako.
Do piči. Mají tam i poplach, no námar, ty vole. Vidím velkou... Analysis complete. Analysis complete. Zdravím, Obaško. Tak dělej, už se uklidni. Ty vole, to mě tak sere, ty vole, piči. Do piči, ale tamhle ten bunkr vypadá zlověstně, ty vole. Vsadím se, že k němu přijdem, ty vole, a pak z toho něco vyjede, úplně nějaký mini Metal Gear, ty vole. Do piči, vole. A tamhle všechny ty tanky se na nás rozjedou, vole. A ta helikoptéra taky, vole. Mají to hezky udělaný, ale ty vole. Hey, the same model as the one in the cave. Looks like they're about ready to start deploying it. Ty vole, kdyby ho trefil do hlavy. Nice. Teoreticky, abych si to Metal Gear malýho mohl vzít, co? A opět to tady rozkrosit celý. Oooo, mrtky! Mám MKčko. Ty vole, tady nikdo není. Oni všichni utekli tam ven. Seru na to, jdem, vole. Potřebujem Emericha, vole, hajzla. Čau, Salera. Ten by se mi hodil. Analysis complete. Analysis complete. Marker placed. Analysis complete.
Ne, nemusím to, já jsem asi netrefil. Ty vole, ale už usni ty vole, nebo co děláš? Zase nemám... No myč tady. Co mají z těch omráčených vojáků? Já se to snažím dát na stealth. Takže vlastně já, když je uspím, tak si je pak můžu vzít na základnu, víš? Takže já se snažím vlastně vybírat jako ty s těma lepšíma rankama. Do píči, vole. Já se snažím vybírat ty s těma lepšíma rankama a práci je na základnu. Proto vlastně uspávám. A zabijím většinou, jako jo, když se to posede, tak prostě zabijím všechno, jo. Ale když takhle do píči. A nebo abych nevyvolal poplach. Jak víš, jako počítám s tím, vole, že během chviličky budu mít poplach, vole. A vlastně ty vojáci, čím mají lepší výcvik, nebo jakoby ten rank v tý daný, já nevím, máš prostě Intel, máš prostě zdravotnický centrum, výzvědná služba, něco takovýho, dálo by se říct, jo. Prostě pak armádní a takovýhle. A prostě čím mají větší staty, tak tím vlastně ty máš větší level tý daný. Tý daný věci a odemykají se ti nový a nový zbraně, předměty, obletky a takovýhle věci. To je velký. Vystrž tu hlavu, ty mrtko. Počkám, až ta svině přiletí.
subject on board. Leave the rest to us. Nevím, asi ne, že jo? A navíc na jednu stranu ber, vole, že jsi v Afganistánu, když se podíváš, jakoby, vole, očkej, když to bylo, tak se ti úplně všude ten vzduch vlní, takže řekněme, že ty ležíš, ty vole, na 80 stupňů rozpálený zemi a vlastně tvoje tělo má kolik? 40 max? To ani nemůžeš, to už bys měl horečky, jak jídle píčoviny, ale víš, jak to myslím, prostě. Pořád je to videohra, ty vole, víš co, vy jste úplně jak to, ty vole. Všechno jakmile vole, je úplně to. To není simulátor, to není vole ten. To není, jak se tomu říká. To není arma. Čau. Nevím, jestli on nemám nakouřit vole buzeranta. Mě třeba, hele, Armada je třeba skvělá hra, vole. Samozřejmě je to simulátor, ale odsaď pocaď, jo, pořád jakoby. Jdem, vole, jebem ho. Ne. Stejný takhle si mě taky nevšimne, víš co, vole. Jsem prostě jen krabice. Kde mě zase někdo viděl, ty vole? No, cardboard box se hejbe. Jo, to máš u každého dílu, jediný co, takže tady v tom... Tady v tom Metal Gearu je ta krabice úplně... Úplně někde jinde, víš co, předtím si mohl jen chodit. Teď když si lehneš, tak můžeš i ležet, vole, v tom. Můžeš si stoupnout, vole. Prostě jde s tím dělat víc věcí. Vyhráli si s tím. Yeah, sniper. Cčko. Čem, jak si mě teď všimne, vole? Tak ne, dobrý. Kde je ta mrtka? Hej, na češi jako hraju to na normál, jo? Pak by tam měly být údajně ještě dvě obtížnosti. Hard a expert a to si ti všímají úplně, prostě i na dálku a všechno. Analysis complete.
O, ty vole, ten maskáč se hodí. Kde je ten, ty vole? Ten Walker. Hej, kam se vypařil? Tamhle je, ty vole. Analysis complete. By ho chtělo trefit, ty vole. Dobrý, ten usne, snad. To taky pak budem moct mít, tady tu... toho Walkera. Central Asia before, but lately they've been using more and more Russians. Simple, really. There's less hesitation to pull the trigger if they're not fighting their own race. Morbid cynicism, but it gets results. That's humanity for you. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Zjistil jsem, že Kojima něco povídal, že to byl jeho poslední díl a bude se věnovat něčemu podle sebe. No, tak poslední díl jeho to za prvý musí být, že ho vyhodili. Nebo vyhodí do konce roku. Nebo spíš odchází, jakože. A tady vlastně je ten, ta pětka, co teď hrajem. Nebo hraju. A ostatní. Tak to je poslední díl, jako to prostě uzavírá celou tu ságu, nebo jak bych to řekl. Ty vole, jak to, že neus? Když by si stál. A už nemám moc těch, ty vole, uspávaček. Ty vole, běž rovně. Understood. КП, это Зоя 2. Сектор осмотрен. Никого. Зоя 2, что случилось? Ответьте, Зоя 2. Все увидим, какой будет финале. Так как финале, не, оно то не идет. Тари то маешь, власне, тари тен дил є. Тари тен дил є, як последний дил серии уж давно є. Те Metal Gear Solid 4. То є последний дил серії. Tady to, i když se to jmenuje Včko, jako prostě pětka, tak je to před událostma jedničky, dvojky, trojky. Teda jedničky, dvojky a čtyřky. Trojka je před pětkou vlastně. Tady ty mi dělají, vole, starost. Nice. Teď už do toho nenalezou, doufám teda, že to má jakoby přednastavený ta hra, ty svoje, vole, co v tom umějí jezdit. Ještě toho snajpera, ty vole, to nedám. Nice headshot. Please select a drop point. Капец, это не зачислили. Мы закончили поиск.
Supplies requested. Прием! Это КП, понял. Будьте наготове. Конец связи. Analysis complete. Supply drop complete. Это он это, ну. Keep in mind that time doesn't stop while you use the iDroid. You can even move around while using it, but pay attention to your surroundings. Nice, ty vole. A ty V jsou už jen volné. Jak volné? To není volný, to je, jako to na sebe navazuje. Ty hraješ vlastně za tátu toho z Metal Gear Solid 1 a 2 a 4. Vlastně tady ta postava, za kterou hraješ, je Big Boss, neboli Naked Snake. A ten prostě za toho hraješ v Metal Gear Solid 3, Snake Eater, Metal Gear Solid Peace Walker. Ale nebyl tam ještě někde ten bip pedal. No to je jedno. Clouds approaching. Ale začne být to zamračí, no. A teď vlastně v pece. A v Metal Gear Solid 1, 2 a 4 hraješ za Solida Snakea, což je syn, i když je to klon. Tak je to ale syn a za Raidena. Ty vole, oni si všimnou, jak je den, tak oni si všimají úplně na strašné dálky. Jsem zvědavý, až to budu rád někdy na hard. Caution, sandstorm approaching. It's no good, boss. Attacking like that won't cut it. Aim somewhere else. Ty vole, oni si zase všímají. Ten měl dokonce helmu tenhle pošoust, ty vole. Jo, aha, ty vole, už to chápu, ta helikoptera vždycky podletí, když je ten, ty vole, když přichází ta Sandstorm, jasně. Přestane ten. Tak si sem ještě hodím, vole, zbraně. Jedny. Už by to šlo, ne? Supplies requested. Škoda, že nemám silnější ten zvedák, mohl jsem vzít toho D-Walkera. Supply drop complete. No, proběhnem tady to. Kvůli materiálu. Jdem za Emerichem. Hmm.
You have arrived at your destination. Tohle jsem se měl spíš podívat ze zhora, vole. Tamhle jsou nějaký věci. Ty vole, ten sklad pak vypleníme celý. Jo, hraju to na počítači. Mamal pod do píč. It's not you, is it? Hey! It's just a machine. Přiškrdil ty vole zmrda. Are you? Musím jen... O, 9 let, no. Dr. Emmerich. Snake? Hey, what gives? Ah! Let me go! No! Give me back my legs! Right on schedule. Now bring him back to Mother Base. Extraction arrived at Mother Base. Piče, vole. Okay. I'm sending a chopper close by. Get to the LZ with Emmerich. Počkej. Hang on a second. Let's use the walker gear to escape. There's a special one here at the lab. Only I can activate it, and I'll tell you how to operate. Ignore Emmerich. We don't need his wind-up toys. Potřebujem. Why don't you use that walker gear of his? No way. We can't trust him. How do we know his crap will even work? Well, it's better than carrying the man the whole way. Boss, use the walker gear to escape. It's your call, boss. Oh, dostaneme D-Walkera namrt. Yes. Start it up. Get this off me. Here we go. They're single pilot machines. I'll. Whoa! Hey! Jak se o to schodil, ty vole? Ono je to pro jedno, no. Do piči! Nice. Vezmeme Hueyho. Ty vole, to je docela na obno, že jo, mám takhle před sebou, ty vole. Ej, vole, to má světla, nice. Co jako to vystřelil? Počkej, Huey. Ještě to tady prohledám, vole. Jo, takže tudy budem muset ven, jo. Jej, proč jsem ho bral? Teď no, já ho tady nechám. A pojďte mi mrtky. Boss, don't forget Emmerich. You need to bring him back with you. Kurva, tudy ne. Tady to vezmu. Já ho vezmu rovnou, tam už těch vojáků není moc a helikoptéra tady taky není. Vezmi ho.
Už jdem. To je námrt, ty vole, ten D-Walker. Damn. Zdravím, ahoj. Neverčí, Jouško. Čau, Klekláre. Už máme Amerika D-Walkera. Teď, kurva. Do piči! Dělej! Do kundy! Do kundy, ty vole. Do kundy oni běhá, jo. Hej, jak sporáží to vedení, ne, ten námrt. Skurvenej Salantropus, ty vole. Jak mu jako utíct, ty vole, co to je za sračku, ty vole. Ty vole, to je trošičku zbraň, ne?
nám to zničí, jo? Dobrý, fajn. Utíkej, ty vole. Skoro nejsalantropus, ty vole. Ne, to piče, vole. Dělej, kurva. Dělej, ty vole. Kde seš, kurva? Do piči, když už to běží, ty vole. Nice, dělej, dělej. Už si nás to všimlo. To nešlo vzít, ty vole, nevím proč. Do piči. To nešlo vzít, já jsem zkoušel a to nešlo nastoupit na toho D-Walkera. Tam bylo akorát ho fulltonout a to jsem bohužel, na to nemám fullton. Pičo, ty vole, já už jsem myslel, že mě zabije. Ale jo, dobrý, víš co. Akorát to bude pěkně zmrdskej boss. Extraction arrived at Mother Base. Development project has been added. Ale Battle Dress. Nějaký nový mám. Mission complete. Great work. Bčko. No, tak to nebylo tak špatný. Jeden alert, no, to bylo kvůli tam tomu buzerantovi, co mě viděl, když jsem něco říkal. Jinak bych měl možná jáčko, kurva. Nevadí. A vlastně pak, jak jsem utíkal, tak tam byl taky ten, no, nevadí. Zítra je pátek, co? A už jsme na Mother Base. Room 101, level 1, warehouse. Tak a budeš mučený, ty zmrde, vole. Oceloty, jo, ostruhy, vole. Why do you suspect me? What did I do? I'm on your side. No proto máme. What about him? Miller was in contact with Cypher 9 years ago. He was working with them. He's the traitor snake.
What's that? More truth serum? No. Stronger truth oh, serum. Oh, please. Please keep me here. I need protection. Teď se bude ocelot určitě nějak vyžívat, vole. Doufám teda. On má rád mučení, vole. Lidi. Vysídl výslechy a tady toto je jeho, vole. Oh, why? You're the odd one out. Why me? We all lost something. What? Jo, jako ale já si myslím, že to stojí za zakoupení, vole. Ať už vás třeba ten příběh zajímá nebo ne, ale pokud tě baví takovýhle styl her, jakože můžeš střílet nebo být stealth a tedy, tak je to úplně... Do piči, ne, ty vole. Do piči, jak se to rovná, ty vole, ta noha, jak se úplně ohejbá. Do piči, já už jsem myslel, že mu to zlomí tu hnátu, ty vole. Ale problém je, že zaklínač se zaklínač 3 mě moc nebavil. Either some procedure he had done boosted his metabolic enzymes, or he's undergone special gene therapy. What's he saying? Tak ono se dá klíč koupit levněji, že jo, třeba na Ukru nebo tak. I had no idea the nuclear inspection 9 years ago was a ruse. Cypher forced me to do that research after the attack. Do you think he had a hand in it? Jak má furt tu nohu úplně nataženou. There's no proof yet. Take a listen to this later. Jo, tak to. A jsem si to koupil na PlayStation 4, kolektorku a na počítač teď. Keep an eye on him. Don't tell anyone he's here. We'll have him continue his research in there. It's for his own good. The older guys will want his head. We can't guarantee his safety if we let him out. Ty vole. Boss. He mentioned something interesting. The reason why they pulled their plug on the operation in Afghanistan. He said their funding started going to Central Africa instead. Cypher is pursuing new research in Africa. Africa? What research? A weapon surpassed Metal Gear. Emmerich doesn't know the details, but one thing he said does make sense. The Sahelanthropus alone isn't enough to cause an RMA. He claims that what they're doing in Africa is the missing piece. A weapon to surpass Metal Gear. Meaning it's not just another nuke. Now see. Zdravím, bojkinci. Takže asi se dodělám 10. misi, to by mělo být jakože příběhová, ale nejsou tak příběhový ty první. A asi podle mě se pak vydáme do Afriky. No, takže jsem si vzal PS4 Magisa edici, nevypadá zle. Jo, já mám taky PS4 jako tu kolektor edici. Jestli myslíš kolektorku. A jako hele, já jsem koukal tak jako nějak... Jako na PlayStation to vypadá taky fakt hezky na 4, hej, toho si pamatuju. To je ten plešon, co mi dal tu druhou kazetu. Jo, PlayStation celý, jo, ten vypadá hezky, vole. Kdybych neměl tady to, co už mám, toho prvního, tak si koupím taky tu Metal Gear edici. Mně se hlavně na tom, jako ten polep si můžeš udělat na jakýhokoliv PlayStation, jo, takže to zas tak hrozný není. Ale ten gamepad se mi líbil. Gunsmith. Ty vole, námrt a samý Ačka a Bčka. Pár Cček. Ty vole, za chviličku budu mít, no tady ty vyjážu.
Asi mám starý radši stejně pařím na konzolích. Já hraju stejně s gamepadem, jako... Já to beru tak, že na počítači ta grafika vypadá líp. To je jako jediný. Boss, there's no doubt about it. Cypher's working on something in Central Africa. There's evidence they've been in contact with private forces operating in the region. We follow that evidence. We should learn what Cypher is after. Diamond Dogs has gotten a lot bigger. Now's the time to take the offensive. Head back to the ACC for your next mission.